Ahoj, jsem Maki a vítejte dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau, jsem sexy, co? Dneska tady máme dost zajímavou hru, není to Fashion Famous, je to... Neřeknu vám název, máte to v popisku videjka, je to strašně divný název. Musíme zaujmout jako top modelka v podstatě. A je to, jak to říct, no, ty postavy i ta hlava je takový ten hodně novej Robloxový styl, který se mi nelíbí. Ale to nevadí, jako musí se nechat, vypadá to celkem i hezky. Uměla bych si představit takovouhle mít jako třeba Barbínu, jo, ale jako nevím, no, jako mít úplně jako prohlej hrudník, jako páteř dopředu. No, když chodíš, jak seš prohlá úplně. A vypadám, jak kdybych byla těhotná, nebo chtěla bych být těhotná, jo, chápete, to jako peste zlomit. No nic, jdem se, cože máme dělat? Máme téma, prosím tě, sci-fi. Jo, takže to bude zajímavý, máš tady docela dost věcí. Počkej, já můžu být i chlap? Ty kokso, tak musí se nechat. Začíná se mi líbit tohleto. Cože mám bejt? Sci-fi, tak co mám bejt, co? Jo, sci-fi. Co se ti jako líbí, nebo co si to? Ne, jako obecně, jakože ty to oblečení, pardon, tady korset, nebo nějaká... Dobře, Maki je úplně z toho mimo. Jenom jsem ti chtěl říct, že můžeš být i chlap, prosím jo, tě, jo? Tak, to mě nezajímá. Já budu chlap. Schválně, budu jako model, top model, tak doufám, že se mi to podaří. Jakože, prosím, to je pro mě úplně jako novinka, že tady něco takovýhleho jako jde obecně jako v Robloxu a jako to oblečení fakt vypadá luxusně. Jako dobrý, líbí se ti to, jo? Jako líbí se mi to. To se fakt zdivím. Já taky. Já tak hlavně taky. Je, že se to, hlavně je, že se to Makině líbí, jo? To je na tom to nejdůležitější. Já jako řeknu vám, že to je fakt divný, ale cool. A můžeš si vybírat i právě tu barvu, to se mi líbí asi na tom taky nejvíc. Jo, teda jo, jakože jo. Ty věci barvu. Počkej, já si jdu dělat tady make-up. Jo, já teda moc jako nestíhám, ale je dobrý, že mám ještě teda 3 minuty 20, jo, takže jaký zajímavý. Tak třeba takovýhle brejle, prosím, ještě jako nějaký... Prosím, si to vzít. Ne. Já si to jako tady počkat, takhle vidím. Ježišmar, já absolutně teďka jsem u make-upu a absolutně nechápu, co to tam je. Dobrý, to nebudeme řešit, zatím uděláme tady něco, co absolutně nevím, co tam dělám a teďka prosím, jak to mám potvrdit, abych si teda ten, to jako udělala, prosím. Vůbec ti nedokážu říct. Já taky ne. Já bych normálně jako... já vždycky dám jenom křížek dole a mám to hotový, takže já nevím. Ne, podle mě to je za Robuxy totiž, já nevím. To je jedno, neřešíme. Že make-up je za Robux, jo? Jo. A vlasy. Ty prosím chci jako aspoň. Aspoň, jo, ale vlasy mám. Super, a vlasy jsou kde, prosím tě, to je tady, vlasy jo. Mám, ale obličej nemám, to nevím, jak se dává. Jožky, to je ten make-up. Já jsem u toho make-upu přesně, jak říkáš. No já jsem taky, ale já nevím, jak se dává ten make-up. Tam nic nevidím. No problém je, že třeba u chlapa make-up jako asi nepůjde, no. No ale máš tam i oči, že jo, všechno. Počkat, jo, tam je VIP. No jasně. Počkat, já ještě nemám nic nahoře, počkej, že jo, aha, ještě máme 2 minuty v klidu. Unlock custom make-up, customize, jo, je to za Robux, make-up je za Robux. Jo, jak jsem si to myslela dobře. Ne, to se mi nelíbí. To, jak mám dát věci pryč? Počkat, jo, tady tohle a tohle dám pryč. Ne, nějaký make-up mám, jak jsi to udělal? Customizovaný make-up je za Robux, ale ten make-up, co máš napravo, tak ten si můžeš vybrat, on je tam random nějaký vygenerovaný totiž, víš? Ježiš, no tak to je hnusný. Já nechci tak velkou držku. Proč to je taková všechny ty úplně... Kačer Donald? To ti vůbec neřeknu. Ježiš, jak tohle vypadá zase creepy. To je hlavně Iris. Aj, Iris. Tohle to je hra pro Iris, reálně, viď? Dobrý, necháme tohle, já nevím, nelíbí se mi to, ale to je jedno. Sakra, Melissa se připojila na nás, připojil, pardon. Ježma, dokonce i skin tone si můžu dát. Cool. Vůbec bych neřekla, že to je jako něco, co, jak to říct, můj outfit absolutně není sci-fi, ale to nevadí, jo. My se s tím zatím jako, jak to říct, seznamujeme. Ano. Ano, ano, ano. Já mám prosím tě na sobě, jako já jsem kluk, jo, já jsem jako model. Teda na to, že mám teda být, jako mít na sobě sci-fi věci, tak teda vůbec to sci-fi teda jako nevypadá. I nechty si můžu dát, cool. Dobře, dám si tyhle. Tak zrovna nechty si dávat teda jako nebudu, ale okej. Okay. Já bych si dala možná teda... vlasy, ale nevím, ježíš, ne, víc jich nechci, počkat, tak to ne, to já tam ty musím zase zrušit.
Tohle zruš, ano, tak počkat, ještě mám 25 sekund. Ježiš, ne, to je hnusný. Nějaký já jsem zvědavý, jak já se tobě budu líbit, ty kráso. Ne, to je krása. Taky ošklivý. Já ne, se spíš zůstane... myslím, že řekneš, že jsem hnusák. Jo. Zůstaneme u těch prvních, protože absolutně nevím, který, ježišmarja, ne, vlasy, jaký mám dát, ježiš, nevím, nevím, jaký tam jsou, jo, dobrý, no, tak, nelíbí se mi to, ale to nevadí. Nemám, kde dám ještě jinou tu barvu těla, já ji mám furt šedivou a nestihla jsem. No, na, tam skin tones je tam přímo lokace, nevadí, nevadí, nevadí. Tak učíme jo, se v tom. Takže prej teda téma je teda sci-fi, prosím, jo. Tahle ta... A ta se mi líbí, jako. Je to pěkný, no. Ale nevím, jestli to je sci-fi, ale tak jako... Moje jo, taky není sci-fi, jo, takže to nebudu. Moje taky ne, no. A ty zelený vlastně jsou zajímavý. Ty se mi líbí, ty jsou fakt jako... Ta fialová se zelenou jde dobře k sobě. Tohle to nevím, jestli je sci-fi teda. Ježmrat, jo, co řekne na mě, že jsem odpad. Mně se to... Já bych řekla, že tohle sci-fi určitě bude, co si budem jednou takhle ty holky budou vypadat. Což je smutný, jako, ale že budou takhle tak. Nafintěný, takovýhle jo. Krátký sukinky mít, jo? Jo, co si budem, teďka už ty krátký sukně celkem letěj a je to vždycky děsivý. Teďka nedávno jsem šla na hlavním nádraží, tý týpce byl asi tak 35 a viděla jsem ji až do krku. Dobrý, ježiš. Tohle je divný. Tohle nic není. To dala jsem jí dvě hvězdičky, jo, je to, ten make-up je fakt dobrý. Jako vážně, nikdo nic neudělal, jenom make-up si stihla dát. No, tak aspoň něco ne. Je, dobře, další krátká sukínka. Ježiš, strašně odhalující, ale jako i, co si budem... Já dám dva, tohoto se mi nějak jako, nebo ne, že nelíbí, jako tam jo, je to pěkný, okej, okay, ale... víc, já dávám no. Teda tři, protože co si budem, všechno to oblečení, jako bylo to tam málo mě přišlo na to, Jo, no, protože kup si VIP a máš tam toho víc, že jo? No jasný, to je jasný. Tohoto je sci-fi? Tohle mi přijde spíš retro. Jo. Holka... No, moc nejde k sobě, jako... no, takže já jsem dal jedna, pardon. Ještě ty zvonáče, i když oni jdou jako teďka do mody, ale mně se to teda nelíbí, jo, ale tak jako necháme to bejt. Teď jsem já, prosím. Co se ještě? Nevím, proč jdu jak retard, teda jo. Jo, ale jako... jednou takhle budou vypadat kluci, si myslím taky. Doufej. Jako... Jak doufej, to nechci zažít. A jako, nevím, prostě zkusil jsem prostě kluka takhle na to, nastylovat, ale bohužel kluka tady nastylovat je hrozný pain. Já jsem černoška, prosím, jo, budem říkat, okay. Že jsem černoška. Ale mně se to líbí. Ne, mně ne, tobě se něco líbí? Ano, mně se to líbí. Divný. Sice teda tu sukni, nebo co to tam byl ten přehoz na to, tak to bych dal teda jinou barvu, ale jinak no, dobrý. No dobře, tak jakože prostě to. A tohle, to je taky zajímavý, to se mi taky tak celkem tohle líbí. Je celkem zajímavý, asi bych si to v životě teda neoblíkla nebo takhle, ale musí se nechat, že to se ještě může takhle otáčet, to je cool, to pak zkusím. Jo, taky. to máš ty pozy napravo, vpravo, víš, jo, to můžeš tam klikat vidím. Všechno. Co je tohle? Tohle je týpka, která asi chce jet na lyže. Vypadá to na to. Já jako, fakt si ty lidi tady s tím fakt umějí dobře jako vyplat. Jo, vypadá to prostě jak Barbie. Jo, já pravda. Vidím prostě Barbie, takový ty v dnešní době takový ty ženy, dívky, které chtějí vypadat jako Barbie, jak jsou úplně umělý, teda ne, že ne, oni vypadají fakt krásně, ale nechtěla tohle bych taky to. Pěk. A tak je to taky tohle pěkný. Je hodně hezký. Nevím, proč ten ksicht mi připomíná Selenu. Totálně. Má i s tím hárem, prostě. Jako jo, že tohle nosila Vendo, že jo, nějakou no, tu dobu, no, nevím, no. Rok 2014, a tohle, 15. Pardon, ale tohle to mi hrozně připomíná Arianu. Hrozně zase i ten outfit a všechno. Nevím ale proč. Ale tak teďka má blondětý vlasy a vypadá teda hrozně, jo, ale tak... Já nevím ani. No, teďka, když po 4 letech chce vydávat nový album, tak jsem taky na něj zvědavá. No, a co je tohle to jako prosím musí tě. Se nechat, že v dnešní době si můžete na sebe vzít úplně cokoliv. Možná u nás v Česku to ještě až tak obvyklý není, ale jinde v zahraničí si jako říkáte sakra, co ty lidi mají na sobě, ale bohužel v dnešní době je to jako módní. Mně se to nelíbí, ale tak ať si každý nosí, co chce. Tohle vypadá jak budoucí balerína. Co to je? Já nevím. Ale to se mi nelíbí, ten obličej je hroznej. Já dávám jak je 5. Jak hranata. Já dávám 5. Jako fakt. Jo, no. A to byl David. Jak jsem to říkal. Ježíš. Dala jsem ti jenom 2. Hovno. Pěkně. Já teda taky, no, dal ti určitě David. 20 jo. Hvězdiček jsem dostala. Já jsem čtvrtý. A tak to je taky dobrý.
Ne, já jsem jako čtvrtý. Druhý v podstatě i. Jo, mám 19 hvězd, no. Ale super, co se mi teda hodně líbilo, takže všichni dávali fakt hodně hvězdiček. Nejméně tam jo, bylo že... 17 hvězdiček, což je zkoušej fakt to. Dobrý. Paráda. Jo, no jo, jo. Vyzkoušej si ty pózy. Vyzkoušej si ty pózy, ať víš, že takhle můžeš má to otáčet se furt v tom, můžeš jak dement, jo? Je to zajímavý. A když na tu pózu danou klikneš ještě jednou, tak ji jakoby zrušíš a budeš normálně stát a chodit, jo? Já budu takhle chodit. Co se kvítá jedný póza? Maky, ne. Ne. Uvidíme, co bude teďka další, protože chceme... Ježiš, fancy dinner. Jakože fešná večeře. Takže Maki, obleč se teď jako kdyby... Obleč se teď jako kdyby si se mnou šla na večeři. Takže si jo? Nemám nic brát? Takže blbá. Počkej, no nic, a jak zruším tyhle ty věci, to musím všechno zrušit? Že to musím všechno jo, má, dej si postavu. No má, klikni na postavu a tím si ji komplet zrušíš. Já si teda dám tentokrát ženskou a já jsem zvědavej, co teda dokážu vymyslet na nějakou Bčku. Je, tohle za Robuxy, to je škoda. Ale jsou to hezký šaty. Jo. Já teď, ale tohle si všichni chceš budou dát, tak dávat. Jo. No ne, já se taky to si budou dávat bojem. Všichni, že jo, což nechci. Dobře, tak já taky šaty dávat nebudu, místo těch šatů si dám teda úplně taky totálně něco jiného, si co vymyslím, no. Nic jiného ti asi nezbývá. A celkem mě teda mrzí, že tam vidíš jakoby to černí pod sebou. Ten korzet, když máš na sobě, tak to tam vidíš, já trošku nechápu, proč to tam teda mám. No. Možná to nejsou kalhoty, že když nemáš kalhoty, tak to tam je vidět možná. Počkej, já si dám na sebe nějaký kraťásky. Jo, musíš mít na sobě kalhoty, aby to zmizelo, to černý. Dobrý, jo? Já jsem to vyřešila, jela jsem si černou sukni. A mám jak kdybych měla úplně celý vlastně celo šaty. Dobře. No až uvidíš, co bych si vzal já na naší večeři, tak to se zblázníš. Ježiši. No. Vážně mám i namalovaný nechty na nohou? To fakt. Jo. A nebo já si to možná upravím a budu mít na sobě úplně něco jinýho, no. Jo. Protože nechci být zase až moc odhalený, jako. Jo, tak to se vůbec nedivím. Ježiš, ne, teďka jsem si dala podprdu, to nechci. Já nechci podprdu. Ty máš podprdu? Kde si můžeš vzít podprdu? To chci dát pryč, tohleto. Já ani nevím, že to je nějaká podprda. Jo, tady nahoře, tady nahoře. Nahoře? Ježiš, a jo. Černý? Ne, to se mi moc nelíbí. Já bych tam chtěla spíš něco... To je moc odhalující, to se mi nelíbí. Moc odhalující? Moc odhalující, ano, řešíme i takovéto věci. To je trošku jo, jiné, tohle no. Je hezký a to dáme do bílý. Jo, to se mi líbí. Ten obličej i necháme, jenom změníme teda vlasy. A nechty, ty růžový jsou fakt divný. Počkat, tady nejsou vlasy. Tady jsou, vlasy jsou tady. A nějaký hezký, ježiš, ty jsou taky ošklivý. Fuh, těch vlasů tady jako až tak jako moc zrovna není. A zase tyhle ty jsou krásný, ale to bude mít každý. A zase mi to neví. Máme takovou jako černobílou dívku, bych řekla. Kdeže, já tady skin tone, počkej. Tam mám jako blíst. Jo. Taková... Tmavší pleti, protože to je hezčí s tou bílou. Ukažte. Jo. Vendo, tak teďka jsem sexy kočka. Teda dobře, tak to se trošku začínám bát, no. Jak jako, že se začínáš bát? To není pravda. Kabelku dáme. Takže tu prohraju, ne? Do černý, jo. Je tady nějaká typka, jo, aha, ona má červenou tu prostě. Já jsem asi hotová, já nevím, co jiného bych tam ještě teda vyřešila. Ty nepovím. Něco do vlasů, ale to zase jako nechci nic až tak jako přehánět. I když já možná změním na hrdelník z tohohle toho, uděláme tenhle jednoduchý. Jo, a vlastně to je jak srdíčko, který mám já, cool. A ten dobře, make-up, který jsme měli vlastně minule, tak nechávám. Sorry, Vendo. Ještě ten make-up, který jsem měla minule, tak nechávám, protože se mi líbí ta světlá pusa k tomu. Takže já jsem hotová. No já si teprve teďko dávám vlasy nějaký, vymýšlím. Vendo, chtěl bych nějaký dlouhý nebo takový. Zatím vypadáš jako lehká děva. To máš spodní prádlo na sobě jenom. Jenom mám na sobě spodní prádlo. Víš, to jsou šaty, co děláš? No jo, jsou to hezký šaty, ale teda jsem hezčí. Ne, to teda ne. Jo. Lidi, myslím si, že máme možná, jsme objevili, dalo by se říct, nové Fashion Famous, které je celkem zajímavý. Teda je škoda, že tady je málo věcí, ani nevím, kolik stojí ten Robuxovej salonek, pak se na to možná boty. Můžeme kouknout. Ježiš, tady týpka je celá v zeleném, to je cool. Čím teda to? Teda,
Fakt, ten obličej se mi moc k tomu nelíbí, ale vypadá to hustě. Ale Vendo, tak teďka, ty děláš Selenu Gomez, že? Když jsi o ní mluvil. Já nevím, mám mobil. A jo, hej, to se ti povedlo. Viď, jako dobrý. Jo, to se ti povedlo. Prostě fancy dinner, má to být prostě jako večeře, jako fashiona. No tak jdu prostě jako na randíčko, tak chci zaujmout, ne? Tahle ta týpka zase... oči, to je asi afakou, no. Že ta se vůbec nepohybovala, takže jedna hvězdička zůstává. Jo, jedničku. Ano, přesně tak. Ale jako fakt vypadá moc hezky, ale bohužel stála tam jenom ta holka nebo kluk, nebo kdo to je. Mně přijde, že spíš tohoto je takový jako sportovní outfit, no. No jasný, takže jdeme na to. Tohle. Nevím, až to uvidím zblízka, tak uvidíme. Jako je to hezký, ale ten make-up se mi nelíbí. Ten make-up mi dává tématiku, jako jsem nájemná, ty víš co. A říkat to nebudu, pardon. Dobře, dala jsem 3. Teďka tady máme nějakou... Já nevím, ale někdo nosí takhle vysoký bot. To je zase ten stejný ksicht. No. Tenhle ten ksicht se mi fakt jako nelíbí, takže zůstávám u té trojky. Vlastně je to úplně stejná kupy jako tam ta předešla, akorát je to ve fialovým s vysokýma botama. I vlastně má stejný. Ale ty boty se mi nelíbily, kvůli tomu jsem dal taky málo. Co je tohle? To je spíš... Je, tohle je, že jdeš na večů, ale tak před 50-60 lety, jo. Jako jo, ale... Takový to je prostě... Šedesátky. No, přesně. No, jasný. Jako je velký Gatsby, třeba. No, jo. Tohle je, prosím, tohle je moc na rande, hezký, jdeš, jo. Ale na tom, když má ten ksicht, ten je hroznej. Pardon, ale ten ksicht mi připomíná, jak je široký, tak mi připomíná Stiflerovu mámu. Ty vole, já... Nevíte, o co fakt... je to prostě jedna paní v jednom, ve filmech. Tady je Venda, Selena Gomez, musí se nechat... Ano, mega se mi líbí, taková ta přesně, která hledá bohatého svého manžela, jo? Takže ta se mi líbí, Venda. Tohle se mi líbí mnohem víc, než to předtím. Super, tak ti ukážu zadek, tak, a odejdu si. Ukážu ti zadek. A tady jde Maki. Jako, pardon, ale ty vypadáš, jako kdyby si spíš šla na pohovor do práce. Cože? Tohle je pohovor do práce. Outfit. Tak já bych si tohleto třeba vzala jako na večeři. Já na outfit, teda na pohovor bych si vzala. Jo, takže až půjdeš jenom na pohovor, tak tě chci mít v tomhletom. Přesně tak, ano. Co to je tohle ten ksicht? Ty brýle jsou hrozný. Ty brýle jsou hrozný. Jak kdyby tý holce bylo 15 nebo 18 klidně řeknu a ty brýle jsou hrozný. A byla nerdka. Ale chtěla, aby byla hezká, tak si na sebe vzala tohoto, ale bohužel nemá čočky, tak si vzala brejle. Nebo kdo je tvoje učitelka? Ty seš blbá. Tohle je spíš holka, která jde na party, ty tigrovaný šaty. Ty tigrovaný jsou hrozný, tak trojka. No, já dal dvojku. Já moc jako nemám ráda tigrovaný potisky. To je taky hrozný, to mi taky se nelíbí. A, tohle David. Je pohřeb. To je David. No to je David, tohle se mi líbí, je to hezký, David, fakt David elegantní. Jde na pohřeb, no. A jde na pohřeb. To je Miranda, která jde na pohřeb, ale má dlouhé vlasy. Je to tvůrkyně ze Sexu ve městě, takže jedna představitelka. Dobrý, no. Tak kdo bude první, prosím. Já jsem druhej! Já jsem třetí! Tak dobrý! Zas tak tam. Špatný to není. Já na tom telefonu furt. Počkej, my jsme byli první všichni. Všichni tři? Tak to je dobrý. Jsme první. Krása. Dobré. Já doufám, že se vám tohleto líbilo, protože tady to s Vendou ukončíme. Sorry, já si vstoupnu vedle Vendy. Vendo, stali jsme se na chvíli top modelkama. Ano. Taková jako Victoria's Secret. Takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme příště. Mějte se krásně a čus. Čus.